Ahoj děti, podíváme se na stranu 7, ta je nadepsaná délka úsečky, no a podíváme se na úvodní rámeček převody jednotek, pojďme se podívat na animaci, která nám vše ještě vysvětlí. Takže převody jednotek. Při rýsování a měření v geometrii používáme různé jednotky délky. Můžeme je mezi sebou převádět. Co to znamená? 1 cm rovná se 10 mm. Ukážeme si to na pravítku. 1 cm. A tu samou délku já mohu vyjádřit pomocí menších jednotek, pomocí milimetru a těch je 10. Takže stejná délka, dvě jednotky délky. 1 cm rovná se 10 mm, takže 2 cm. To je 2 x 10 mm rovná se 20 mm. Aha, tak tohle znamená převádět z jedných jednotek na druhé. Tak zkusíme, 1 cm rovná se 10 cm. Tak tohle je délka jednoho decimetru a tu můžeme vyjádřit v centimetrech. Těch je 10,

takže centimetry, milimetry, já mohu vyjádřit jenom milimetry, 3 cm, 6 mm, rovná se 36 mm. 3 decimetry, 5 cm, takže 3 x 10 cm rovná se 30 cm. K tomu přidáme ještě těch dalších 5. 35, takže 3 decimetry, 5 cm rovná se 35 cm. Takže tohle to je převádění Jednotek. Rozumíme tomu? Já si myslím, že to je jednoduché.